Pojďme se podívat, jak je to s rychlostí MSX Turbo R. Použijeme krátký programek v Basicu. Cyklus od 1 do 1000, necháme si čísla vypsat. V klasickém režimu Z80. A trvalo to asi 11 sekund. Nyní máme aktivní režim R800. Stejný basicový programek. Trvalo to asi 4 sekundy. Podívejme se na Apple 2e bez turba. Použijeme stejný program jako v případě MSX. Výpis 1000 čísel. Tak to bylo nějakých 11 sekund. Apple 2GS má volbu různých rychlostí. Nyní to zkusíme bez akcelerace, rychlostí stejnou jako Apple 2e. A bylo to nějakých 6 sekund. Teď jsme dali systémovou rychlost na fast. Není ovšem aktivován transwarp. Pět sekund. Nyní aktivovám transwarp, který by měl běžet na 16 MHz. Hotovo. Asi 2 sekundy. Nyní jsme Apple 2e přepli taky na rychlost 16,6 MHz. No, nějakých opět 10 sekund. Nyní se podíváme na Apple 2C+. Standardně, když se počítač zapne se zmáčknutým escapem, naběhne v režimu kompatibility. Asi 11 sekund. Když se ovšem zapne normálně, aktivuje se vestavěný akcelerátor založený na čipu Rocket Chip, který by měl běžet na 4 MHz. No, taky nějakých 10-11 sekund. Asi si říkáte, co to? Proč oficiálně nejrychlejší Apple 2? Protože 2 plus se 4 MHz má být rychlejší než Apple 2GS v základu. Proč v našem testu na něm není znát, že by akcelerátor přispíval k rychlosti? Předvedeme si, jak to vypadá v praxi na hře. Jistě poznáváte, které...